Tak zdar všichni, toto je speciální díl, jsem tady s Adamem Skovajsou v Bílovicích. Adam je místostarosta tady a má tady na starost potok Březnice 1, což je pstruhový revír. Přesně tak. A bude probíhat lov na umělou mouchu, říkám to správně. Přesně tak, budeme zkoušet techniku francouzské nymfy. Je to speciál, já vůbec nebudu chytat, budu jenom natáčet a nechám teďka Adama, ať vám k tomu řekne něco víc. Tak jsem rád, že vás můžu tady přivítat v Bílovicích, jsme na revíru Březnice 1. Nacházíme se kousek od muškařského úseku, který je součástí Struží Tesky, což je projekt zaměřený na environmentální tématiku. My jsme teďka u takového většího jezu, kdy vyzkoušíme techniku Francouze, jednoduchá technika pro začínající muškaře, takže uvidíme, co se nám podaří chytit. Už jsme to zkoušeli níže potoku, kde ale byla trošku skalená voda, takže ty podmínky na to byly složitější, ale i tak se nám podařilo chytit pěkné duháky. Tady by nás mohl potkat i potočák, tak uvidíme, jak po letním suchém období se nám bude dařit. Burn on, I'm shining so bright, lit up like a diamond in the dead of night. There's fire deep in my soul, I'ma rise up like the legends of old. Brighter than gold, brighter than gold. Brighter than gold, brighter than gold. Now my kingdom's coming, coming. I was born for the throne. Like lightning striking, sparking. There's heat in my bones. There's fire deep in my soul. I'ma rise up like the legends of old. Brighter than gold. Já už jsem to předtím zmáčkl. To bliká to červeně? Jo. Paráda. To jsem ho vypl. A přesunuli by se k jezu. Promiň? Že když půjdeš zpátky, tak bychom se přesunuli. Ale je tam. Aha. Zdrla. Jako normálně, my jsme chytali tady ještě, jo? To je taková sice rovinka, vypadá nezáživně, jo? Ale tam, tady na jaro, to bývá plné ryb, to bys dojel ještě na jaro, jo? Kdy tady vytahují jelci, ostroretky a tyto ryby z Moravy, aha, tak ta voda je daleko živější, jo? Že to prostě chytáš všechno možné, ale říkám od té otravy, to tady fakt dostalo za brada. Děj se, už je i tady. To je špatné. Čau. Tři hned tady. Jo, oni jsou tady třetí pod Tinkeřem. Tam dole v té hlubině, jo. Ledňáček, dívej se, zrovna letěl. Je škoda. Přistál tam, dívej. Vidíš ho? Na kmeni. 3 metry od toho, od zemi. Tak, když trošku přestavím techniku, tak mám tady proutek 3,5 m, trojkový, jo, je to prut ideální na nymfu. Navázaný mám, je tady šňůru a dvě nymfy menší velikosti. Spodní je takzvaná rudořitka, což je asi jeden z nejčastěji používaných vzorů a je velmi úspěšná přílovu víceméně všech lososovitých ryb. Návazec samotný je, má délku zhruba 90 cm podle toho, jak je hloubka splavu. Naviják používám od firmy Hanák, je prostřední velikost streamový, takže ideální tady tato kombinace, je to dobře vyvážené a lze s ním zdolávat bez problémů ryby kolem 45-50 cm. Přívazou klasicky jak háček, není to úplně běžné, ale na tento úzel jsem zvyklý, tak... Výborně, potočák. Další. Krásná ryba, skoro 40 cm, že? Ahoj kamarádi, jestli se vám toto video líbilo, určitě dejte odběr dole a napište komentář, jaký způsob lovu byste chtěli vidět příště. Chtěl bych taky poděkovat mým patronistům Matějovi Žálkovi, uživateli Pike Idea a Filip Adam. A vy ostatně určitě mrkněte na link Patreonu dole. A určitě se nezapomeňte mrknout tady na ty dvě videa na boku, kde se dozvíte více informací o chytání ryb na malých říčkách. Je tam, no, konečně. Jde na to kamarádi. Tak to je pecka. A je zpátky.